Na tuhle akci jsme se přijeli podívat, protože jsme měli dříve bazén a teďka budeme budovat nový bazén, protože jsme viděli různé nabídky a různé možnosti těch bazénů a chceme něco lepšího, než jsme měli. Se nám na této akci moc líbilo. Je tady všechno, příjemný personál, krásný, dobrý občerstvení a z bazénu jsme si nakonec vybrali, teda aspoň to zatím vypadá, že vybrali a myslím, že jsme udělali dobře, že jsme sem přijeli.